Vážení a milí posluchači, zdravím vás opět v pravidelný čas ze studia Berlín Svobodného rádia při pravidelných zprávách. Minulý víkend se po celé Evropě konaly nesčetné demonstrace proti plánovanému povinnému očkování. Téma povinného očkování je, řekněme, nyní již dlouhodobější téma. Dokonce se nám probudili, v uvozovkách probudili i v Německu. Tady se jenom podle mediálních zpráv v 58 městech konaly demonstrace. Další demonstrace se konaly samozřejmě v České republice, Rakousku a podobně. No a protože se bavíme o Rakousku, tak chci opět přivítat ve vysílání Pavlínu. Pavlínko, ahoj, zdravím tě. Ahoj, zdravím. A Pavlína nám hned po přehledu zpráv povypráví o současném dění v Rakousku. Takže ještě jednou všem pěkný dobrý večer. A tady je potom další přehled zpráv. Evropská unie plánuje zrušení dlouhodobých smluv dodávek plynu z Ruska nevyjímaje. Dneska se objevil na seznam.cz, tuším, článek, že Evropská unie chce do roku 2040 zakázat topení plynem, ale ten článek je nepřesný. My si to upřesníme hned po zprávách z Rakouska. Nejen v Německu opět prudce vystřelí ceny pohonných hmot. Německo od pondělka vakcinuje děti ve věku od 5 let. No a Evropská unie, k té se ještě vrátíme, ve zprávě o pandemii přiznává. Masivně se zvýší úmrtí kvůli rakovině. No a čekání na vakcíny bez genové technologie, to je přání mnoha lidí, kteří mRNA a vektorovým vakcínám nevěří. Celkem dlouhosáhlý článek přinesl německý deník Die Welt. A německá vláda si povolala ruského velvyslance. Rusko to považuje za nepřátelský čin. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a předám hned slovo Pavlíně. Pavlíno, dávám ti slovo a pověs nám, co je nového v Rakousku. Tak já vás všechny zdravím a budu mluvit jenom ve stručnosti, protože mi ještě není dobře, jsem nastydlá, takže řeknu vám to nejdůležitější. Tak jak víte, všude probíhají demonstrace, hlavně kvůli povinnému očkování a také se tak konalo v Rakousku v sobotu, kde se odhaduje množství demonstrujících na počet až 300 tisíc lidí, kteří opravdu pokojně demonstrovali a prostě chtěli prosadit to, aby vláda odstoupila od povinného očkování. Samozřejmě média opět, jako třeba Kronen Zeitung nebo 24, prostě to kritizovali a tvrdili, že prostě lidi, demonstranti napadali i policajty, což není pravda. Já si myslím, že tam spíš dělali zase nepořádky tyhle ty antify a tak dále, ale lidé, kteří opravdu nechtějí, aby byli očkováni a aby prostě nebylo sáhnuto i na jejich děti, tak opravdu pokojně demonstrovali a snažili se prostě a dělali všechno proti tomu, teda proto, aby vláda konečně ustoupila od tady těch požadavků povinného očkování. Jak víte, tak už od února prostě se to má spustit, už to leží na stole, všechno pěkně vypracované, mají to už pěkně propracované, takže už jenom, jakmile přijde únor, budou se snažit, aby to bylo prostě schválené a prostě to chtějí, aby to bylo. Lidé se bouří a tím pádem si myslím, že čím víc demonstrací, tím ta vláda prostě trošku couvá. Já jsem si všimla při posledních parlamentních výstupů, já jsem koukala třeba na včerejší i na dnešní,
vysílání z parlamentu, tak tam jsem viděla prostě, že už nejsou tak hluční, jako prostě paní Belakovič, mluvčí za FPÖ, prostě řekla svůj názor na to, jak se prostě vláda k ním, jak se k lidem chová, a prostě řekla i to, že lidé nechtějí, aby prostě prošel tento zákon a že prostě vláda by to měla akceptovat, a prostě řekla tam opravdu naplno svůj názor, a oni opravdu, je vidět, že oni opravdu už jakoby to trošku tiší, ale pořád stojí prostě u toho názoru, že to očkování by mělo být a tak dále a tak dále. Proběhlo spousta různých mítinků, kde byli zúčastněni lékaři, vědci, virologové, a prostě se všichni se ujistili v tom, že COVID-19 je podobný, vlastně má stejné vlastnosti jako chřipka. Takže prostě by měly vlády pochopit, že tyto různé toto vyvolání pandemie a tato šikana lidí, že prostě to by mělo ustoupit a měly by konečně říct, že lidé mohou zase volně žít bez nějaké pandemie, bez lockdownu. Já ti jenom do toho vstoupím, protože zajímavá informace, která se tady mediálně ututlala v Německu, se objevila na sociálních sítích, a skutečně tomu tak podle vládních německých dokumentů je. Německá vláda už nepoužívá terminologii pandemie, ale už používá pouze terminologii epidemie. Stav pandemického rozsahu, vlastně když tady byly na základě tohohle z toho zaváděny ty lockdowny a ty nejpřísnější omezení, jako zejména potom teda i nouzový stav, který opět Německo zavede, i když před volbami se nová vláda tady německá dušovala, že už ho zavádět nebudou, tak teď se dohodli, že ho znovu zavedou, ale už to nebude, jak jsem říkal, už to nemá název pandemické situace, ale epidemické situace. Takže to jenom doplňuji k tomu, co říkáš ty. Tak já, pokud vím, tak teď zase se tady hodně mluví o tom omikronu, který prostě v Rakousku už je 52 případů, dokonce zavřeli už ve Vídni jedno gymnázium kvůli jednomu případu. A dokonce řekli, že tady v okolí, kde bydlím já, vlastně v Mödlinku, v odpadních vodách taky zjistili nějaké tu lenty viry toho omikronu, jo? Takže oni chtějí za každou cenu, jak to tak jako chápu, tak oni chtějí za každou cenu zase udělat lockdown v lednu. Tady v Německu já nevím, taky. Já jsem si o tom slyšeli v Německu, že by tam taky měl být nějaký lockdown kvůli tomu omikronu. Ano. Takže už zase šíří paniku, prostě zase říkají, že na Vánoce by lidi měli prostě se scházet jenom v malém počtu a měli by i doma nosit roušky a tak dále. Prostě už je to všecko na hlavu postavené, jak bych řekla. A já bych ještě chtěla říct, že podle rakouských statistik například zemřelo v roce 2020 na koronu 0 dětí, jako žádné děti neumřely. A i přesto se propaguje tato nucená vakcinace dětí. A prostě to jako je na hlavu postavení, protože proč mají být děti očkovány, když vlastně netrpí na tady, prostě COVID prostě se na ty děti nechytá. Opravdu je málo nemocných dětí. Já jsem se právě vlastně chtěl zeptat. Na to neumírá žádné dítě. Já jsem se tě právě chtěl zeptat, protože od pondělka tady, já to budu mít v dlouhý zprávě následně, je vlastně začalo očkování dětí ve věku od 5 let. A jestli tohleto už bylo taktéž zavedené i v Rakousku? Zatím jsem slyšela od 14, ale už pan Mikštán uvažuje od 12. A samozřejmě se mohou už od 5, ale jako myslím si, že
pokud to bude povinné, tak od těch 14 let. Dobře, dobře. Takže jinak tady v Německu ještě proti těm demonstrantům, ať už to byl Cottbus, ať už to byl Stuttgart, ať už to byl Berlín, ať už to byly jiný města, tak z vysokých politických míst se snáší samozřejmě velká kritika na ty demonstranty a až bych řekl taková odporná, nenávistná rétorika vůči nim. Zaznívají taková hesla od politiků, jako že jsou to odpůrci demokracie a samozřejmě, že oni můžou za celou tu pandemickou situaci a podobně. Jaký jsou ohlasy na demonstranty a demonstrace momentálně z těch vysokých politických míst v Rakousku? No, samozřejmě taky označují za odpůrce covidu a prostě odpůrce očkování a hlavně taky někteří je nazývají, že jsou vlastně by jakoby na bázi teroristů, jako teroristi. Ano, jako teroristi, já jsem k tomu chtěl právě taky říct, takže ta rétorika je úplně stejná. Tady se to nazývá státní terorismus. Je to už opravdu velice ostrý, protože samozřejmě ty protesty začaly velice sílit. Já jsem zaznamenal, že i tady teda v Německu se konečně, jak jsem říkal, Němci probudili. S tím, že už se jim i vyhrožuje trestníma oznámeníma, žalobama a podobně. Takže ta situace, je to jak přes kopírák, koukám, ta situace v Rakousku je v podstatě stejná. Oni se snaží hecovat ty prostě lidi proti sobě, prostě aby lidi co nejvíc proti sobě byli, ti očkovaní a ti neočkovaní, a právě proto oni označují tady ty lidi, co jsou proti tady těm nařízením, za teroristy a tak dále. Prostě chtějí za každou cenu vyvolat něco, mně to tak připadá. Jo? Prostě tu nenávist. A hlavně mě je líto toho, že vlastně od pondělka máme otevřeno, ale zase to platí jenom pro ty očkovaný. Ty neočkovaní pro ty platí dál jako lockdown, jako kdyby prostě byli v lockdownu. To je to samé tady i tady v Německu. Ještě mám na tebe jeden poslední dotaz. V minulém příspěvku jsme se bavili o tom, že FPO má obrovský preference, že se vyšplhali až na 20%, a já jsem já od minulého týdne zaznamenávám stále více, zejména teda od rakouských občanů, výzvy k tomu, aby byly v Rakousku nové volby. Je to, jak to vypadá preferenčně skutečně teďkon s FPO, jaká je jejich, řekněme, obliba a jaký ty preference doopravdy mají, protože těch 20% jsem čerpal z německého mainstreamu. Tak já jsem koukala na ten graf, oni opravdu, teďkon přesně nevím kolik procent, ale postoupili o hodně nahoru. Co jsem takhle viděla v těch komentářích, co třeba když vidím nějaký výstup od pana Kykla, že mluví k lidem a tak dále, tak tam jsou komentáře a většinou tam vidím k němu, na jeho výstupy vidím pozitivní komentáře, takže lidi se probouzí a opravdu, já si myslím, pokud by došlo k volbám, tak by zřejmě volili toho pana Kykla, protože už toho všeho mají dost. Vypadá to dobře. Super. Vidím, že zapomněli lidi, myslím teď v dobrým, na ten skandál FPO, který byl uměle vyvolaný, když tenkrát se jednalo, tuším, o nějakého poslance, který tam měl, takže na tohle to lidi zapomněli hodně rychle, díky bohu, a opravdu si všímají těch důležitých věcí. Dobře, Pavlíno, máš ještě nějakou poznámku nebo dodatek k tomu? No, chtěla bych dodat k tomu, proč na to vlastně lidi zapomněli, protože vlastně se dokázalo, že to všechno byl podvod, že na něj ušili prakticky, jak se říká, lidově boudu. Jo, na pana Štracheho ušili takzvanou boudu, která ho stála vlastně v soukromém životě hodně. Měl problémy díky tomu i v rodině a všechno, takže to bylo vlastně zprostěno od těch politiků, co proti němu provedli. Bylo to naplánovaná akce, takže lidé se to dozvěděli, takže teďko chápou vlastně, o co šlo.
Takže prakticky vlastně mu nebylo co prominout, protože on nic neudělal. Jo? To jsem chtěla říct. To bylo prostě na něj, prostě taková ušitá bouda, jak se říká. Na něj napláno. A ještě nám řekni, kdy jsou další parlamentní volby v Rakousku? Počkej, kdy byly volby? 2018, myslím, ne? Jo. Ne. Nebo 2019, počkej. No, v každém případě by to mělo být teďko, buď to, myslím, že 23, nebo 22, ne 23? Ne, 23. 23, takže... 2023 by měly být, jako, jenom, že lidi už chtějí, aby teďko vláda odstoupila a chtějí, aby už teďko byly volby. Ano. Tak nevím, jak s tím naloží. Uvidíme. Ne. Ale je vidět, že ty politici jsou nejistí už, že prostě FPÖ se za nás opravdu prosazuje a opravdu oni bojují. Tam opravdu ty všichni zástupci FPÖ jim prostě dávají do těla, jo, v tom parlamentu. Takže mně se zdá, že oni nemají už ani slov. Prostě jenom poslouchají, kroutí hlavama, ale jako už je tam klidněji, bych řekla. Jasně. Dobře, Pavlíno, tak jo. Já ti pro teďko poděkuju za tvůj vstup a za tvoje zprávy z Rakouska. Přeju ti brzký uzdravení. Ne. A my se zase brzy uslyšíme. Takže ještě jednou díky a naslyšenou. Naslyšenou, ahoj. Tak, vážení a milí posluchači, a my pokračujeme dál. Evropská unie plánuje zrušení dlouhodobých smluv dodávek plynu, a to z Ruska nevyjímaje. Zatímco Rusko tlačí na to, aby dodávky plynu do západní Evropy byly převedeny na dlouhodobé smlouvy, Brusel má zcela zjevně naprosto jiné plány. Evropská unie chce do roku 2049 úplně zrušit dlouhodobé smlouvy, jak uvádí Bloomberg. Evropská unie chce svým členským státům stanovit přísný termín pro ukončení dlouhodobých smluv o dovozu zemního plynu. Informuje o tom agentura Bloomberg. Brusel podle tiskové agentury hodlá omezit prodloužení takových smluv do roku 2049. Jedním z důvodů tohoto rozhodnutí je přechod na zelenou energii, který počítá s úplným ukončením emisí skleníkových plynů ze strany Evropské unie po roce 2050. Předloha, kterou má tisková agentura k dispozici, má být oficiálně zveřejněna 15. prosince. Za účelem zlepšení energetické bezpečnosti Evropské unie podle Bruselu hodlá zavést několik nových norem. A zde jsou některé z nich. Opatření k zajištění vysokého naplnění zásobníků plynu na začátku topné sezóny. V září tohoto roku byly podzemní zásobníky plynu v Evropě naplněny pouze ze 72%, což je nejnižší úroveň za 10 let. Analytici to uvedli jako jeden z důvodů prudce rostoucích cen plynu. Další důvod, dobrovolné společné pořízení strategických zásob plynu provozovatelem plynovodní sítě. Tyto rezervy lze použít v případě nepředvídaných okolností. No a dále je tady potom povinnost zúčastněných zemí vyhodnotit rizika a přijmout opatření, pokud jsou zásobníky plynu ve vlastnictví zahraničních společností. Pokud by existovala rizika, musely by spolkové země například stanovit závaznou míru obsazenosti takových skladovacích zařízení. Dceřiné společnosti Gazpromu v Evropě ovládají několik velkých skladovacích zařízení, například Reden, Jemgum a Katarína v Německu, Haidach nedaleko Strasvalchen v Rakousku a Bergemeer v Nizozemsku. Před začátkem podzimu pracovali jen na 12,8%, což společnost přičítala havárii v úpravně kondenzátu v novém
Urengoi, která vedla ke snížení dodávek ruského plynu přes plynovod Jamal Evropa. Bloomberg odhaduje, že příprava takového plánu je pro Rusko špatnou zprávou. Moskva trvá na dlouhodobých kontraktech. Ruský prezident Vladimír Putin v září poukázal na odmítání dlouhodobých kontraktů ze strany Evropské unie a komentoval rychlý nárůst cen plynu a s tím spojenou vinu vůči Rusku. Putin přímo prohlásil, cituji, na volném evropském trhu se v současnosti obchoduje za $650 za 1000 metrů krychlových. Ale v minulé Evropské komisi byli chytří lidé, kteří vytvářeli tržní ceny plynu. A to je výsledek. A ti, kteří mají s námi v Evropě dlouhodobé smlouvy, si teď mohou jen mnout ruce a navzájem se radovat. Jinak by totiž museli zaplatit $650, ale Gazprom prodává plyn do Německa za $220. Bloomberg již v polovině října popsal dva různé přístupy ke kontraktům na plyn. Jeden evropský a jeden ruský, s odkazem na zdroje blízké ruským úřadům. Putin chce změnit pravidla hry na trhu s plynem a přejít od spotových kontraktů k dlouhodobým kontraktům, jaké používá právě Gazprom. Cena na burze totiž neodráží skutečnou cenu plynu pro spotřebitele, protože burzou prochází pouze malá část plynu. Většina plynu z Ruska je stále dodávána do západní Evropy na základě dlouhodobých smluv. Většina z nich nyní zahrnuje burzovní kotace do svých cen, ale nejsou určeny pouze tím. Alternativou k dlouhodobým kontraktům jsou spotové kontrakty. Jsou uzavírány na krátkou dobu a realizovány během několika dnů nebo měsíce. Cena komodity ve spotových kontraktech se co nejvíce blíží burzovním kotacím. Hlavním centrem pro tento typ obchodování s plynem v Evropě je nizozemský TTF, kde většina transakcí zpracovávána podle denního vzorce. Tak a jdeme do Německa, protože nejen v Německu opět prudce vystřelí ceny pohonných hmot. A v Německu zejména kvůli vládnímu klimatickému balíčku. Pohonné hmoty tak budou až o 40 centů dražší. V roce 2022 by litr super mohl stát více než 2 eura. Cena pohonných hmot v roce 2022 výrazně poroste. Důvod? Klimatický balíček, který si v roce 2019 tehdejší německá spolková vláda Angely Merklové uložila. Ten zavazuje současnou koalici, aby přijala okamžitá opatření, pokud nebudou splněny klimatické cíle. Na jaře ukáže zpráva spolkové vlády o klimatu, jak vysoké byly emise CO2. Prognóza Spolkového úřadu pro životní prostředí předpokládá, že sektor dopravy bude v roce 2021 vypouštět o 7 milionů tun CO2 nad stanovené limity a v roce 2022 dokonce o 20 milionů tun nad stanovené limity. Spolková agentura pro životní prostředí zpochybňuje svou vlastní předpověď. Její model slouží ke splnění požadavků Evropské komise, ale podle odpovědi německého deníku Bild je stále založen na starých datech. Faktem ale zůstává, že v roce 2020 byly emisní cíle v sektoru dopravy splněny jen díky zásahu korony a nucené karantény, lockdownu, což výrazně omezilo provoz.
Tak a v Německu ještě zůstáváme, protože v Německu se od pondělka očkují už i 5leté děti. A jak na to reagují různí experti, politici, tak o tom přinesl zprávu německý deník Bild. Během prvního týdne budou do Německa dodány více než 3 miliony dávek dětské vakcíny od BioNTech. Německé ministerstvo zdravotnictví distribuuje 2,2 milionu dávek prostřednictvím farmaceutických velkoobchodů a lékařské praxe si vyžádali 800 tisíc dávek pro děti. Pro děti ve věku od 5 do 11 let se používá přípravek BioNTech Pfizer v nižších dávkách. Podle dalších mediálních zpráv, ale většina německých pediatrů bude následovat doporučení komise STIKO a bude očkovat tedy pouze děti z ohrožených skupin. STIKO doporučuje očkování proti koronaviru pro děti s rizikovými faktory. Vakcinování dětí začalo počátkem tohoto týdne. Lékaři se už nyní obávají nedostatku vakcíny. V různých spolkových zemích navíc probíhají kampaně odlišně. Očkování dětskou koronavakcínou dětí ve věku od 5 do 11 let začalo v Německu, jak jsem říkal, tento týden. Spolkové ministerstvo zdravotnictví oznámilo zahájení dodávek dětské vakcíny BioNTech Pfizer ve srovnání s konvenční vakcínou BioNTech Pfizer se jedná o přípravek s nižší dávkou a odlišnou lahvičkou. Podle stálé očkovací komise STIKO by měly být podány dvě dávky mRNA vakcíny dětem v rozmezí 3 až 6 týdnů. Spolková ministryně školství Bettina Stark-Watzingerová vyzvala k využití nabídek očkování pro děti. Podle ní toto očkování nabízí dobrou ochranu, zvláště pro děti s předchozími nemocemi, řekla politička FDP pro noviny mediální skupiny Funke. Očkování školních dětí je podle ministryně navíc důležitým příspěvkem k zajištění výuky ve třídě. Měli bychom vyčerpat všechny možnosti, abychom opět plošně zabránili zavírání škol, zdůrazňuje ministryně. Každé očkování podle ní pomáhá omezit šíření viru. Pediatři se ale obávají, že nedostanou dostatek vakcín. Prezident profesního sdružení dětských lékařů Thomas Fischbach poukázal na aktuální problémy s očkováním dospívajících. Tyto lékařské praxe by často dostaly jen polovinu objednaných vakcín, řekl Fischbach pro Rheinische Post. Existuje velká obava, že situace s vakcínami bude u malých dětí vypadat podobně. Vzhledem k tomu, že je nepravděpodobné, že se na očkování dětí budou podílet všechny lékařské praxe, je správné, že jsou zapojena i obecní očkovací centra. Takže tady už je jasný to, co jsem říkal a to, co přinesly další mediální zprávy, že spousta nebo většina lékařů, pediatrů se brání tomu očkovat jakékoliv dítě ve věku od 5 let a že budou tedy očkovat většinou jenom ty děti z těch rizikových skupin. Předsedkyně Spolkové asociace oficiálních lékařů Ute Teichertová také označila cestu přes ordinace pediatrů a samostatné cesty očkování v očkovacích centrech za správné. Očkování ze strany veřejného zdravotnictví přímo ve školách a jeslích by mělo být plánováno dříve a intenzivněji, uvedla Teichertová pro Rheinische Post. Pokud by ale v budoucnu bylo nutné přeočkování,
Považuje to za celkem proveditelné a také rozumné. A já jenom k tomu očkování v jeslích a školách mám jednu připomínku. Včera v televizních zprávách se objevila reportáž, kde zástupci některých měst odmítli očkování na školách a vůbec ve školních zařízeních, a to z toho důvodu, aby jim tam, cituji, nechodili demonstrovat lidé nebo naštvaný rodiče. Takže to je jenom pro doplnění. Člen STIKO Martin Terhardt varoval při očkování dětí před tlakem na rodiny. Na rodiče, kteří mají pochybnosti, by se nemělo tlačit, řekl v pondělí v ranním echu veřejnoprávní televize VDR berlínský pediatr Martin Terhardt. Ani ze strany společnosti by neměl být vyvíjen tlak na děti a rodiny, varoval lékař. Rodiče, kteří bezpodmínečně chtějí, aby jejich děti byly očkovány, nyní mají příležitost. Terhardt obhajoval doporučení STIKO naočkovat děti s předchozími nemocemi. Děti by mohly být očkovány, aby byly chráněny před vzácným rizikem vážného onemocnění. U dětí je riziko, že se nakazí, ale velmi malé je riziko, že vážně onemocní. Tolik tedy Terhardt ze STIKO. Kromě praxí pediatrů se očkování dětí provádí také ve veřejných očkovacích centrech. Ne ale všude. Někde se chystají i speciální očkovací akce. V Berlíně například, v zoologické zahradě nebo v přírodovědném muzeu, v Dolním Sasku, na fotbalovém stadionu Hannover 96 a v zoologické zahradě hlavního města této spolkové země. Kdy očkování malých dětí ve skutečnosti začne, se však ve spolkových zemích liší. Někde již začalo, někde s tím ještě otálejí. Předsedkyně správní rady Spolkového svazu lékařů veřejného zdraví Ute Teichertová se domnívá, že očkování dětí proti koronaviru ve školách a jeslích je z dlouhodobého hlediska správné, například když je třeba přeočkování. Takže tady už počítají s tím, že ty pětileté děti budou přeočkovávat do budoucna. V současnosti je cesta přes ordinace pediatrů a oddělené očkovací cesty v očkovacích centrech správná, řekla hlavní lékařka pro Rheinische Post. Generální tajemnice Spolkové konference školáků Katarína Svinka požaduje mobilní očkovací týmy ve školách a lepší osvětu v oblasti očkování. A teď dávejte pozor, komu je ta osvěta směrována. Všechny informace přicházely zhora a téma bylo dětem málo kdy vysvětleno skutečně vstřícným způsobem, řekla německé tiskové agentuře. Takže na německých školách dělají dětem osvětu v oblasti očkování pětiletým. Navíc by do škol měly přijet mobilní očkovací týmy, protože školy jsou sociálním centrem, dodala. Podle nedělních informací německého ministerstva zdravotnictví bude distribuováno farmaceutickým velkoobchodům přes 2,2 milionu dávek dětské vakcíny. No a kromě toho jsou k dispozici zemské kontingenty, uvedlo dále ministerstvo. Lékaři objednávají vakcíny potom prostřednictvím lékáren. Rodiče mohou nechat očkovat i zdravé děti, a to poté, co byli informováni. Podle Národní asociace lékařů statutárních zdravotních pojišťoven,
která se obrátila na ministerstvo, si praxe vyžádali na tento týden zhruba 800 tisíc dávek. Ty byly kompletně dodány v rozmezí tedy od pondělka do středy, tedy do dneška. No a stálá vakcinační komise STIKO doporučila očkování dětí ve věku od 5 do 11 let, které mají rizikové faktory pro závažný průběh onemocnění COVID-19 nebo příbuzných s vysokým rizikem. Rodiče navíc mohou po individuální informovanosti nechat očkovat i své zdravé děti. Dokument STIKO zveřejněný ve čtvrtek, tedy minulý čtvrtek, ještě není konečným rozhodnutím. Jako obvykle stále probíhá koordinační proces se specialisty a spolkovými zeměmi. Dosud neexistuje schválená vakcína pro ještě mladší děti. Tak a vracíme se nyní zpátky k tématům týkající se Evropské unie, protože Evropská unie vydala zprávu k pandemii, ve které přiznává, masivně se zvýší úmrtí kvůli rakovině. Operace a lékařské ošetření budou muset být během pandemie odloženy. Podle zprávy také Evropská komise a OECD předpokládají masivně narušený systém včasné detekce rakoviny. Podle nové zprávy Evropské unie hrozí v Evropské unii kvůli pandemii koronaviru masivní neúspěchy v boji proti rakovině. Podle odhadů zůstalo v Evropě až 1 000 000 případů rakoviny neodhalených, a to kvůli poruchám zdravotního systému souvisejícím s koronou. Podle společné zprávy Komise Evropské unie a Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD, kterou komise představila toto pondělí. Léčba rakoviny je kritickou oblastí lékařské péče, kterou narušil COVID-19. Přístup k diagnostice a léčbě rakoviny byl opožděn, zejména během vrcholu pandemie. Lze očekávat, že tato zpoždění budou mít negativní dopad na prognózu a na přežití postižených pacientů. Jako aktuální zpráva doprovázející předchozí studie se zpráva o zdravotním stavu v Evropské unii zaměřuje především na koronavirovou krizi. Varuje, že počet obětí korony bude v Evropské unii pravděpodobně vyšší, než se dříve předpokládalo. Podle zprávy téměř 800 tisíc lidí v Evropské unii předčasně do konce října kvůli koronaviru zemřelo. Srovnání oficiálního počtu úmrtí na koronaviry a nadúmrtnosti v dlouhodobém průměru úmrtí však naznačuje, že úmrtí na koronavirus budou pravděpodobně podhodnocena. Nadúmrtnost v prvních dvou vlnách pandemie byla téměř 2x vyšší než oficiální číslo lidí zemřelých na koronu. Podle Funke Zeitungen poskytuje zpráva německému zdravotnickému systému poměrně dobrou zprávu o řešení koronakrize. Německo rychle zareagovalo na pandemii COVID-19 a bylo relativně dobře připraveno, pokud jde o zdravotnickou infrastrukturu a zdroje, říká. Zpráva však také poznamenává, že koronavirová krize v Německu upozornila na problémy, kterým čelí spolkové systémy při koordinaci a zvládání pandemie. Tak hlavně, že se řeší korona a 1 000 000 lidí mrtvých kvůli rakovině. Sen.
je přeci úplně jedno. Tak. Děs a běs. Máme tady další zajímavou zprávu a ta se týká německé vlády, protože možná, že si vzpomenete, vážení posluchači, na ten případ z České republiky, kdy byli taky vyhošťováni diplomaté, protože ruští agenti vyhazovali do povětří naše muniční sklady a podobně. Určitě si na to vzpomínáte. Tak Německo rozjelo podobnou komedii teďkon a německá vláda si povolala ruského velvyslance, což Rusko považuje za nepřátelský čin. Poslouchejte pozorně. Německá vláda povolala ruského velvyslance. V Berlíně to řekla ministryně zahraničí Annalena Baerbocková, samozřejmě od zelených. Důvodem je vražda v procesu Tiergarten. Tiergarten je městská část v Berlíně, za kterým podle verdiktu stojí ruské státní složky. Dva diplomaté byli prohlášeni za nežádoucí. V důsledku berlínského rozsudku za vraždu Rusa německá vláda prohlašuje dva zaměstnance ruského velvyslanectví za nežádoucí osoby. Ministryně zahraničí Annalena Baerbocková v Berlíně řekla, že to bylo ve středu vysvětleno ruskému velvyslanci Sergeji Něčajevovi během rozhovoru na ministerstvu zahraničí. To znamená jediné vyhoštění diplomatů. Berlínský odvolací soud už dříve odsoudil 56-letého Rusa na doživotí za vraždu Gruzínce čečenského původu. Státní ochranná komora považovala za prokázané, že obžalovaný v srpnu 2019 jednal jménem ruských státních orgánů, když zastřelil svou oběť uprostřed berlínského parku. Soud se tak řídil argumentací spolkové prokuratury. Baerbocková hovořila o vážném porušení německého práva a suverenity Spolkové republiky Německo. V úterý před vynesením rozsudku telefonovala ruskému ministru zahraničí Sergeji Lavrovovi a potvrdila, že chce otevřenou a upřímnou výměnu názorů s Ruskem. To se musí dít na základě mezinárodního práva a vzájemného respektu, zdůraznila politička zelených. Je jasné, že činy jako vražda tuto výměnu velmi zatížily. Spolková vláda udělá vše, co je nezbytné pro zajištění bezpečnosti v naší zemi a respektování našeho právního systému. Rusko takto považuje verdikt za zjevně nepřátelský čin. Ruský velvyslanec v Německu Sergej Něčajev již dříve na rozsudek za vraždu reagoval. Nejprve však neuvedl žádné podrobnosti. Je to zjevně nepřátelský čin, který nezůstane bez odplaty, řekl Něčajev. Ani načasování verdiktu nebude zvoleno náhodou. Někdo má zřejmě zájem na tom, aby byl dialog mezi Ruskem a novou spolkovou vládou tímto od začátku zastíněn. Rozsudek byl neobjektivní, politicky motivovaný a vážně zatěžující pro už tak složité německo-ruské vztahy, kritizoval dále velvyslanec. Obvinění, že se na činu podílela Ruská federace, označil za absurdní. Německo již podle prvních výsledků vyšetřování případu spolkovou prokuraturou vyhostilo dva zaměstnance ruské ambasády.
Rusko tehdy reagovalo vyhoštěním dvou německých diplomatů. No a zprávu přinesl německý mainstreamový deník Die Welt. Tak a máme tady poslední zprávu, ta se týká, protože se spousta posluchačů na mě obracela v minulém týdnu zejména v souvislosti s informacemi o takzvaných mrtvých vakcínách, tak Die Welt přinesl obsáhlý článek, kde tyto takzvané mrtvé vakcíny, což jsou očkovací vakcíny, které známe celý život v podstatě, tak přinesl obsáhlý článek, který tedy se těmito vakcínami zabývá. Mnoho lidí v Německu čeká na schválení tzv. Mrtvých vakcín Novavax a Valneva. K těmto covidovým vakcínám jsou totiž méně skeptičtí, protože se jedná o vakcíny, které znají a kterým důvěřují. V čem se liší vakcíny, které by přijalo, tedy podle toho, co uvádí deník Die Welt, až 56% nenaočkovaných lidí? Když se nenaočkovaných lidí zeptáte, proč váhají s očkováním, často odpoví: raději bych počkal na mrtvou vakcínu. Mechanismus účinku této vakcíny je dlouho znám, je dobře vyzkoušený, funguje bez genů, který je propašován do jejich těl. V posledních dnech různé průzkumy ukázaly, jak velký je strach z nepředvídatelných vedlejších účinků u lidí, kteří nebyli očkováni. Například v průzkumu Forsa 74% dotázaných uvedlo, že dostupné vakcíny musí být adekvátně otestovány. No a potom strach z poškození očkování nebo dlouhodobých následků uvedlo 62% dotázaných. Podle respondentů nemohli jejich odmítnutí změnit ani bonusy, ani uklidňující slova, pouze schválení vakcín s takzvanými klasickými mechanismy účinku. Pokud by tyto mrtvé vakcíny existovaly, 56% nenaočkovaných by bylo připraveno nechat si píchnout injekci. Za prvé, všechny existující koronavakcíny jsou mrtvé vakcíny. Živé vakcíny dosud nebyly vyvinuty. Těmi, kdo váhají, jsou mrtvou vakcínou míněni ti, kteří se zdánlivě obejdou bez genetického inženýrství, to znamená, že neobsahují ani mRNA, ani vektory. Jsou ale tyto mrtvé vakcíny skutečně bezpečnější. Petr Kremsner je infekciolog a vede Institut pro tropickou medicínu, cestovní medicínu a parazitologii člověka ve fakultní nemocnici v Tübingenu. Sám se zabývá výzkumem vakcín a částečně dokáže pochopit naději nenaočkovaných lidí na větší bezpečnost. Je ale pravda, že vývoj proteinových vakcín a očkování inaktivovanými patogeny byl zkoušen a testován déle než u mRNA vakcín. Ale vakcína od amerického výrobce Novavax, která má označení NVX-COV2373, je speciální forma té takzvané mrtvé vakcíny. Je to prakticky nová verze starého modelu. Se zavedenými mrtvými vakcínami proti záškrtu nebo hepatitidě B se injekčně aplikují usmrcené patogeny nebo jejich složky. Na druhou stranu v Novavaxu jsou proteiny Corona Spike uměle pěstovány v hmyzích buňkách. To je rozdíl oproti klasickým mrtvým vakcínám, říká Kremsner. Umělé virové spike proteiny fungují dobře při spouštění imunitní reakce. Sami o sobě ale dost dobře nefungují. Potřebujete takzvaný posilovač očkování.
Pro dodatečnou stimulaci imunitního systému se přidávají aktivní tzv. Enhancery, to znamená adjuvants. Po celá desetiletí byly hliníkové soli jako aktivní enhancery přidávány. Dodnes pomáhají vyvolat trvalou imunitní odpověď ve vakcínách proti tetanu a záškrtu. Podle metaanalýz nezpůsobil hliník žádné závažné nebo přetrvávající vedlejší účinky. Já k tomu jen doplním, že co se týče tzv. Hexavakcín, kde právě hliník tvoří tu jednu složku, tak je to do dneška diskutabilní, ta bezpečnost, a vyvolává stále u části veřejnosti velký odpor. Vývojáři z Novavaxu však spoléhají na další aktivní zlepšovák, který nebyl dobře prozkoumán, takzvaný saponin QS21. To je další rozdíl oproti předchozím mrtvým vakcínám. Jedná se o chemickou látku, která byla poprvé extrahována z kůry jihoamerického mídlového stromu. Vzhledem k tomu, že QS21 je pro člověka mírně toxický, v humánní medicíně se již dlouhou dobu nepoužívá. Ve farmakologii zpočátku hrál roli pouze při vakcinaci koní proti záškrtu. Proč saponiny posilují imunitní systém, není dosud plně vědecky objasněno, ale dělají to velmi efektivně. V roce 2017 byl QS21 schválen ve vakcíně proti herpes zoster Shingrix v USA a v roce 2018 v Evropské unii. Imunitní odpověď Novavaxu s tímto QS21 je dobrá. Podle prvních studií výrobce se protilátková odpověď prudce zvýšila po dvou dávkách. Ve studii fáze 3, která probíhala v červnu, přípravek Novavax zabránil 90 ze 100 onemocnění. Vakcína poskytovala 100% ochranu před těžkým průběhem a smrtí. Britská studie COMCOV, která testuje, jak dobře funguje směs vakcín, také ukazuje, že Novavax funguje dobře i jako druhá dávka. Pokud následuje po vakcíně AstraZeneca nebo mRNA vakcíně, spouští se zvláště dobrá odpověď té buněk, což ukazuje na dlouhodobou ochranu. Jak dlouho to vydrží a zda to bude fungovat proti všem variantám, se teprve uvidí. Observační studie však již ukázaly, že očkovací schéma založené výhradně na Novavaxu bylo proti novějším variantám korony méně účinné. Takže už tady začínají ty takzvané mrtvé klasické vakcíny kritizovat. Jdeme dál. Kromě údajů ze studie budou brzy k dispozici první poznatky z reálného života. Začátkem listopadu byl Novavax schválen v Indonésii, a to pod značkou Covavax, a od poloviny listopadu také na Filipínách. CoronaVac od čínské společnosti Sinovac také požádal o schválení v Evropské unii. Vakcína je založena na usmrcených virech. Studie však ukazují, že protilátková ochrana velmi rychle klesá. Podle předběžné analýzy kampaně hromadného očkování v Chile navíc klesá ochrana proti symptomatickým onemocněním. Bude CoronaVac rychle schválen v Evropské unii? Zrychlený schvalovací proces byl podán 4. května, říká imunolog Reinhold Förster z lékařské fakulty v Hanovru. Od té doby se toho moc nestalo. Zjevně data, která jsou průběžně předkládána v procesu průběžného hodnocení, zatím nestačí pro kladné hodnocení. No, je zajímavý, že s mRNA vektorovými vakcínama si moc na čas nedávali. Není jasné, zda CoronaVac přijde do Evropy. Neočkovaní mohou doufat v další mrtvou vakcínu.
pro vakcínu od francouzsko-rakouské společnosti Valneva se zkratkou VLA 2001. Bylo požádáno o schválení od Evropské lékové agentury EMA. EMA usiluje o urychlené schválení a Valneva doufá, že bude spuštěna v prvním čtvrtletí roku 2022. Stejně jako CoronaVac je i Valneva klasickou mrtvou vakcínou. Stejně jako u klasické vakcíny proti chřipce se pro její výrobu nejprve ve velkém pěstují aktivní viry, které se následně zabíjejí. Navíc jsou přidány dva různé aktivní zesilovače. Další podle společnosti nejsou zatím informace podle společnosti nejsou zatím veřejně známé. Valneva dosáhla ve studii fáze 3 se 4012 účastníky lepší hladiny protilátek než srovnávací vakcína od AstraZeneca. To znamená, že bylo vytvořeno mnoho T-buněk proti spike proteinu a dalším oblastem viru. Tolerance je lepší než u AstraZeneca. Zabránilo se tak těžkým průběhům. Skutečnost, že Valneva nebyla mezi prvními testovanými COVID vakcínami, by nyní mohla být výhodou. Na rozdíl od účinných látek dříve schválených v Německu byla vakcína testována proti variantě Delta. Více údajů zatím není veřejně dostupných, ale imunolog Förster si dokáže dobře představit, že imunitní odpověď chrání před více variantami. Valneva a Novavax mohly nejen pomoci neochotným neočkovaným lidem chránit se před virem. Jejich schválení v Evropské unii by mohlo být výhodné i pro již očkované. Vědci použili výsledky nedávno zveřejněné studie CovBoost, aby určili, které vakcíny dosahují nejlepších výsledků jako takzvané posilovací vakcíny neboli boostery. Testovány byly vakcíny od společnosti BioNTech, AstraZeneca, Novavax, Johnson & Johnson, Moderna, Valneva a CureVac. Všech 7 vakcín bylo vyhodnoceno jako bezpečných pro přeočkování. Testované osoby uváděly jako vedlejší účinky bolest v místě pichu, bolesti svalů a únavu. Po 2 dávkách AstraZeneca všechny aktivní složky zvýšily imunitní odpověď proti spike proteinu. Po 2 dávkách BioNTech fungovaly dobře jako boostery pouze BioNTech, Moderna, Novavax, Janssen a CureVac, řekl vedoucí studie Saul Faust z výzkumného centra klinických zkoušek v univerzitní nemocnici Southampton. Výzkumník objasňuje, že účinek při očkování byl měřen již 28 dní po 3. injekci. Nyní se bude zkoumat, jak se imunitní odpověď vyvine v průběhu dalšího roku a jak to dopadne, když se booster podá až po 7 nebo 8 měsících. Tak to byla zajímavá zpráva, která se objevila v německém mainstreamu týkající se těch staro-nových vakcín a uvidíme, jak to bude pokračovat dále. Vážení a milí posluchači, čas se nám nachýlil ke konci. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám pěkný večer a příjemný poslech u dalších pořadů Svobodného rádia. Takže ještě jednou pěkný večer.